tohle. Tak to jsem zvědavá. Už natáčíš. Jo. No řekla bych, že to mám podržet těma rukama. A potom jako posléze bych to měla jakože natáhnout, ale ono to jako ulítne, že jo. Když to zkusím z druhé strany. Špatný kondom. Já bych řekla, že tahle velikost. Koupací čepice je hodně malá na to, abys to dala natáhnout na takovýhle formát. No nevím, původní autor říkal, že jako na tomhle malý koupací čepici ten formát jako natáhl, ale asi bych potřebovala ještě 2 ruce na pomoc. Které 2 ruce mi na pomoc přijdou? Jsi ženská, neumí asi kondom. Super. Jasně, chlap drží, ženská natahuje. Ty vole, jako ani hovno. No tak to si neřekl, že to musí být jenom krajíček. No nevím, kondom vždycky má aspoň nějakých 10% navíc. Ani ve 4 ručkách. Ještě další 2 ruce potřebujeme. Což je ty vole. Když ženská ani muž neumí nasadit kondom. Ne, už je to fakt drží. To nejde, ty vole. Počkej, drž jak se držela. Drž to. Já to říkám, že to nejde. Daj to tam. Takhle vypadá, jak se nekondom. Já jsem nasadil.